Dlouhá léta Dubňany neměly svůj krajový ples. Místní už si většinou ani nepamatují, kdy přesně se konal poslední. Druhou únorovou sobotu se to krajování v čele s ženami souboru Drmolice pokusili změnit. V letošním roce náš soubor slaví 35. výročí od vzniku. Ten soubor vznikl trošku dříve vlastně než před těmi 35 lety, ale oficiálně i s názvem Drmolice vznikl před těmi 35 lety. A jako členky souboru jsme se rozhodli, že zkusíme místo nějakého klasického výročí a vystoupení uspořádat krajový ples, který tady před dlouhými lety byl dávno a v posledních letech už se tady opravdu nevyskytoval. Krajovaný ples podpořili také místní vinaři. Věnovali více než 80 vzorků na plesový košt, který byl samoobslužný. Návštěvníci si prostudovali seznam a nalévali si podle chuti. V programu nechyběla ani tombola, která nabídla vtipně, ale i umělecky pojaté hlavní ceny. S pestřením byla dámská volenka a samozřejmě se tančila beseda, v tomto případě česká. Se tancuje česká beseda. Je to zvykem jako přetančení na všech krojovaných plesech, takže když se podíváte v okolí, kde je krojovaný ples, buď začíná moravskou besedou nebo českou. My jsme letos zvolili teda českou besedu. A odtančí od nás dvě kolečka z našeho souboru, národopisného souboru Dubrava, a přijelo je podpořit jedno kolečko ze sousedních Svatobořic Mistřína. I když se v kulturním domě v Dubňanech nekonal žádný nával, příchozí si ples užívali. Ti starší u toho hodně vzpomínali na plesy, které v krojích navštěvovali dříve. Ano, chodívala jsem a má kroje miluju, já jsem se v nich narodila a taky v nich aj umřu. A jste ráda, že to je obnovená ta tradice? Ano, jsou. Do Drmolice chodila 20 roků. Chlapče, já chodím aj do Ratiškovic. Je to 14 dní v Ratiškovicích a paráda. A jste ráda, že to je v Dubňanech znovu? Jasně, tak to má být. Dorazili ale i mladí ze současné chasy v čele s letošním stárkovským párem. Všichni doufají, že krojovaný ples nebyl opět na dlouhá léta poslední a v konkurenci dalších v okolí se ujme. My jsme teda velice rádi, že můžeme navštěvovat okolní dědiny a reprezentovat Dubňany našima besedama. A právě je nám líto, že k nám asi nepřijde moc dalších přespolních dědin, protože je dalších strašně moc plesů v okolí, jako jsou Dambořice, Archlebov, Žardice, a to jsou zaběhnuté plesy, kde chodí strašně moc návštěvníků, ale myslím si, že se nás tady sešlo v hojném počtu dost a že to bude skvěle užitá zábava. A proč vlastně krojový ples z Dubňan zmizel? Určitě to nebylo nezájemem o folklor, který má ve městě hluboké kořeny. Krojovaní jako určitě zájem měli, ale vždycky to bylo takové nákladné. A období ten leden, únor potom končí takzvaným fašaňkem, takže my spíše jako ty krojované složky jsme se směřovali k tomu, aby ten fašaňk tady zůstal zachován jako klasická tradice a chodili jsme na jiné plesy. Hody dodržujeme jiné zvyky a slavnosti, takže ten krojový ples trošičku jakýmsi způsobem šel do pozadí.